K divadlu se dostal na plzeňské reálce, kde chodil do ochotnického spolku a se spolužáky založil studentský avantgardní kolektiv. Po vystudování byl krátce zaměstnán jako úředník v plzeňské nemocnici. V roce 1941 přijal angažmá v městském divadle v Plzni. Brzy po válce odešel do Prahy. Nejprve hrál v divadle Větrník. O rok později nastoupil k bratrům Oldřichu a Lubomíru Lipským do divadla Satyry. Poté hrál 6 let na scéně Národního divadla. V roce 1955 se stal partnerem Jana Wericha v divadle ABC. Jiří Voskovec po dva světové válce emigroval do Spojených států amerických. S Werichem hrál 6 let. Například ve hrách Těžká Barbora nebo Husaři. Po Werichově odchodu roku 1961 vytvořil podobnou dvojici s Milošem Kopeckým. Nehráli však spolu dlouho, už v roce 1962 se stal na dva roky členem hudebního divadla v Karlíně a záhy i divadla Semafor, kde účinkoval například ve hře Člověk z půdy. Působil i v městských divadlech pražských. Velmi známé a značně populární byly jeho hovory přes rampu, kde přímo z divadelní rampy odpovídal na živé dotazy diváků kladené z hlediště a tak neformálně besedoval s publikem. Hrál také ve filmech, stvárnil hlavní role ve filmech Táto, Se ženštěně a Kam čert nemůže a v televizním seriálu Byli jednou dva písaři. Dále několik vedlejších rolí v mnoha dalších filmech. Z nichž nejznámější je role krásného prince ve filmové pohádce Byl jednou jeden král. V roce 1965 si zahrál v komediálním snímku z produkce východoněmecké Defy bez pasu v cizích postelích. Známé je také jeho působení v roli moderátora filmového zpravodajství z Mezinárodního filmového festivalu v Karlových Varech. V roce 1966 byl zvolen králem pražského a plzeňského majálesu. V roce 1968 byl jmenován zasloužilým umělcem.